Ahoj, vítám vás v rumburské tančírně Balahala, kterou otevřel Schrödingerův institut, třeba i pro vás. Můžete tady tančit, odpočívat, pít kafe, potom tady můžete tančit, anebo tančit. Jak vidíte, tak velká část je vlastními silami zrekonstruovaná, ale ještě větší část je vlastními silami nezrekonstruovaná. A na to potřebujeme právě vás. Takže pro vaše větší pohodlí by bylo dobré, kdyby tady byl bar. Pro váš větší kulturní zážitek by bylo dobré, kdyby tady byla galerie. Potom by bylo dobré, kdybychom mohli oddělit jednotlivé části, takže tady potřebujeme udělat dveře, za dveřmi toalety a rozhodně v zimě by se hodila šatna. Tahle ta tančírna je přesně to místo, které v výběžku chybělo. A jak můžete pomoct? Můžete pomoct tak, že nazdílíte tohleto video, budete na něj koukat se svými přáteli, můžete ho olajkovat, ale nejvíc pomůže, když si vyberete na Hithitu jednu z odměn, které jsme vám nabídli, a vlastně si za ně koupíte to, že tohleto místo bude ještě krásnější a lepší. Tak pojďte.